Pročus, přátelé, dneska vás vítám u takového experimentu, u mého jakéhosi vypuštění všech mých povinností a strasti. Dneska se společně, spolu s vámi doufám, podíváme na první díl animované série Spidermana, ale ne ten osmdesátkovej, ale ten z roku 1967. Pravděpodobně tohle video bude nějakým způsobem prostříhaný, protože pochybuju, že se budete chtít dívat na celých 10 minut té epizody společně se mnou, páči, já věřím tomu, že nebudu mít pořádně vždy co komentovat, takže možná to budu nějak stříhat, ale nechci to zase stříhat nějak extrémně, protože chci, aby tohle video mi nezabralo zase x dalších hodin navíc, který si fakt nemůžu dovolit. A zkrátka jde o takový experiment, který třeba tak trochu jako naznačí i to, jestli budu schopný potom takhle podobně, ku příkladu, dělat i hru o trůny, po případě něco úplně jiného a tak dále. Ale uvidíme, nechci předbíhat. Vybral jsem tenhle seriál z toho důvodu, že jsem ho sám neviděl. Myslím si, že bude zábavný, myslím si, že bude fajn. A myslím si, že prostě by to mohlo být v pohodě. Takže spolu tady se Spidermanským hrníčkem se do toho společně pustíme. A vidím, že tam mám nějakou vzadu čáru, což mě tady udělala Segina, tak doufám, že to brzy zmizí. A pojďme si to pustit, pojďme na to. Jsem docela zvědavý. Snad bude zvuk a všechno v pohodě. In color. Tuhle znělku určitě všichni známe, že jo? To je jasná věc. Akorát možná trošku ještě zhlasím zvuk. Ale kdyby ta traverza spadla, tak pravděpodobně by nikoho nezabila, ale okej. Na 67. rok si myslím, že to je hodně fajn. A ta kamera. No frajer, co si budeme povídat, je to totální frajer. Jinak v prvním díle by měl být Doktor Octopus, tak jsem docela zvědav. Nejlepší ulic na světě. Tyjo, tak Peter má fakt příšerný hlas. Bo to není Peter? Měl se zavázat. Co to je? Byl tam strom, pozor, je zachráněn. Všechno v pohodě. What the fuck, to jsou co ten zvuk? Nejlepší výtah ever. Oh. Je to komentování, ale příšerný. Aj. Octopus. The power of Dr. Octopus. Tak pojď mi. Co o to vymyslí? Všimněte se, jak mu to jde z boku. Hodně zajímavý. Kdyby si měl, jak tam má tři čudlíky. To žádná televize nikdy neměla. Ten dubbing je fakt zvláštní. Ale Jonah je pořád stejný, to je hezky. Ty už tam chybí jenom bad signal. Nikdy nevěř teenagerovi z práci. Nikdy. Tak co vymyslí Peter? Nice. Jak? Peter Pan, what? To jsou lášky, vole. Oh shit. Oh shit. Akční. Jak běhá, ty vole. Nádhera. First try. Je tak bondovský záporák, ten Otto Octavius tady. Ajaj. Detektiv. Okay, Miss Brandt, but be careful.
Betty Brand. Proč má červený vlasy, jak Mary Jane? Ale o to ji vidí. Je to tu. A ona tam prostě půjde, proč ne? Run, Betty, run! A už ho má jako chycenou. Kdy se to stalo? Má ty rukávy pokřivený, zlomený. Hej, ten Speedy, kdyby chtěl. On mezi těma mřížima prostě proleze. Just like you. Penetrate. Ty vole, jak to tam ovládá. Ďobelský smích. Bacha na něj, na frajera. To je takový frajer. Jak jednoduchý. Je chodí. Oh, powerful arms. Křížek, kolečko. Výskok. Spider sense. Oj, oj, oj. Nejlepší pavučinový štít všech dob. Top. Ale už je naštvaný ok. Už je naštvaný. To se mu vymstí. No krásný. Byl tam ten větrák vždycky? Nešel skrz tu mříž ta pasť? Co to kurva je? No. Yes. Počkej, to jako fakt dostal dvakrát na budku? Bych chtěl vidět, kdo by měl na stole asi 4 telefony, ale okej. Okay. Pohodka. Ty výbuchy jsou mega vtipný. I spin my web? My lock? What? Je ten hlas Petrův zní jak záporáka nějaký hlas, jo. Počkej, on nechal fakt otevřený, doktor Octopus? Jako vážně nechal otevřeno? Tak po třetí už bych mohl vyhrát, ne? A po většinu jsou dobře udělané. Oj. Bano v očích! A tahle animace byla hodně dobrá, hodně. To je celý? Where have you been? Compliments of your friendly neighborhood Spider-Man. Enough! Krásný. Krásný. Jakože pochopitelně nemůžeme čekat zázraky, že jo, takže scénář byl hloupounkej. Ale jako věřím tomu, že prostě vidět to v 67. roce někde na Nově, tak asi jako jsou s tou očůranej, no. Je to fakt hezky. Vy jste někdy viděli tady ten původní Seroš? Určitě mi dejte vidět, fakt mě to zajímalo. Jako nebudu tady nějak schrňovat dojmy a tak dále, jak to dělám u traileru nebo tak, prostě je to prostě jenom taková čilovačka. Každopádně mi dejte vědět, jak se vám to líbilo, jestli to bylo v pohodě. Jak se vám líbil doktor Octopus, jak se vám líbilo bahno v očích, jak se vám líbil Peter, který třikrát dostal na budku, který má hodně záporácký hlas a celkově prostě co říkáte, tady na to spodobnění. No a asi bych to teda ukončil. Určitě se těšte na další videa, na normální videa a na hodnotější videa samozřejmě. Určitě mě sledujte na sociálních sítích, vše možně, dokoukávejte všechny videa, které jste neviděli a budu se těšit zase u něčeho dalšího. Mějte se fanfárově, nakoukávejte Speedu a zase příště. Čau.